Hachimura. Nepojedu way back, nikde nechci couvat. Přede mnou je hranice, kterou budu bourat. Život s tebou dokáže vyjebat jako coura. Hello guys, zdravím vás opět do dalšího videa a dneska tady máme nové video a dnes tu je reakce. Jo, je tu reakce na... Budeme sledovat prostě první videa, spíš youtuberek, protože youtuberky jsou nejlepší, prostě jsou nejlepší a budeme sledovat první videa youtuberek. Jo, jo. A kolik pro tohle z toho video dáte lajku? Zkusíme tady alespoň úplně rozhypovat co nejvíc lajků, nenechte to tlačítko like vůbec odpočnout, jebněte tam ten like, jo. A my půjdeme na to. Jo, půjdeme na to prostě. Půjdeme na to, já si tady dám sluchadla. Dám si sluchadla. Tak a jdeme to trošku, jdete, tady, jdete. Tak a jdeme se podívat na krásnou youtuberku, moje první video. Jo. Pouštíme. Vás u mého prvního videa. A moje jméno je Denisa 512. Dneska to bude seznamovací video. Natáčí moje kamoška na mobilu samozřejmě, protože na tabletu mi to už nejde, takže na tablet natáčet video od znova. Takže moje jméno je to Denisa 512, jinak se jmenuju Denisa Nagelova. Ty vole! Dobrý. Omlouvám se, že se dívám na to. A je mi 11 let. Dobrá youtuberka. Do školy do Olomouce. A takže tak. A to bude asi tady z tohohle videa. Ty jo, jsem se zase rozvěděl. A tak já se teď přesunu. Chci vám jenom ukázat, že mám takhle růžové vlasky. Nabarvila mi toho mamka, ale ještě to bude dělávat, protože tady většinou mám aj mezi tím konečky blondiaté. Jak vidíte tady třeba, že to moc není blondiaté, alebo růžové. A takže tak, jinak mám, jsem vysoká docela už dost, jak vidíte. Takže tak. A potom možná další video by se natočila aj s tou kámoškou, což já budu natáčet dneska, já budu natáčet asi 5 videí za sebou. A moje koule! Jo, takže tak, omlouvám se, že moc nejsem vystrojená. Jo, dobrý. Já vám ukážu malý kaštánek, co jsem našla. Ukáž kamínek, ty vole. Jo. To je malinký kaštánek. No, kaštánek, ne kamínek. Jo, takže jsem, jak to vidíte. To je prdel. To je čokovoko. Jo. Takže to bude asi z mého videa všechno, takže u dalšího videa a v dalším videu bysme mohli jít s kamoškou do obchodu. Jo, hodíte do obchodu, nějaký prank. Čau. Jo, hodí do obchodu, čau. Zdar, točím video. Co? Sleduju reakci youtuberek. Sleduju reakci youtuberek. Prvních. Tak se podívám ještě na jednu. Mám tady ještě jedno video. Budeme sledovat parkour. Nějaký týpek prostě skáče první video parkour. Musíme se na to podívat, protože musím vidět mladýho Taryho. A dejte tady pro tohodle parkouristy alespoň 10 000 lajků. Tvoje, tady by jich tady fakt bylo, ale pohoda, jdem to pustit, jdem to sledovat, 3, 2, 1. Čau, tady Peťa. Peťa. Vítám vás u netradičního vlogu, jakoby vlog. Jakoby. Je to o parkouru. No. Kameraman David. Čau Davide. Pozdravte Čau. Všichni Davida do komentářů. A zkusíme to natáčet, David půjde nahoře na stolnici, já půjdu tudy. Jdi. A uvidíme se, jak se nám bude dařit mé první video, takže doufám, že bude přes 100 lajků. 300? Tak jdi nahoru. No, tak doufám. Já jdu nahoru a pak ho prostě začnu natáčet, jo. Takže... Tam stojí jak Ronaldo, ty vole. Už utíká. Prohýbá se jak housenka. A ta kamera, ty vole, nic nevidím.
to je, co? Necháš do toho, vole, jak kdyby se rodil. To je sranda, kluci. Tvojí fail. Hardcore fail, víš co? Macha auto. Ty vole. Dobré kotrmelec. Ještě jak stihám mluvit. Ty vole. To je mladej tady toto. To bude malý fail, víš co? Aha. Já se nebudu rozesmívat. Já se nebudu rozesmívat. Jo, nerozesmívej, vole, jinak se počurám. To dýchání mě tam vadí, jako. Taký fail. Já se to nemůžu koukat. Tady už bych to ukončil. Jo, ukonči to, ukonči to. Já končím. Jo. Tomu dejchanej, byl tam sice. Tak, mají failu. Pak je že jsme si to neprošli. Jo. A co, člověk nemohl tě. To není video, že jo? To není video. Jo. Kdyby to bylo... Čusák. Čusák, hnusák. Dám ti tam like, čusák, hnusák. Děti, vy jste, z vás budou youtuberi, tady z těch dvou budou youtuberi. Co tady můžu koukat? Pryč. Pocanej, ty.